Nikdy se neptej ženy, kolik je jí let, muže, kolik vydělává a prezidenta Petra Pavla, co dělal v listopadu 89. My se ho samozřejmě na takové věci ptát nebudeme, ale slušelo by se připomenout, že 85. výročí v pádu německých vojsk na území Československa oslavil náš pan prezident. Hádejte kde? Ano, v Německu. Jdeme na to. Krásný pondělní večer, přátelé. Je to bohužel přesně tak, jak jsem říkal v úvodu. Půl Půlkulaté výročí okupace oslavil náš pan prezident Petr Pavel v Německu při návštěvě Drážďan a Saska, kde budoval nové tuší pěknější vztahy uh, s Německem, s naším největším západním sousedem. A nejhezčí na tom bylo, že když se někteří novináři dotazovali, jestli to má nějakou symboliku, tak uh, na to z hradu přišla odpověď, že ne, že to je vlastně jenom náhoda, že zrovna na 85. výročí se pan prezident rozjel do Německa. No a on sám k tomu řekl, poslouchejte dobře, tomuto datu neupírám symboliku, kterou má, je však důležité zúročit historické zkušenosti. Vzhledem k času už toto datum nemá tak emotivní náboj a jsme rádi, že, se přesto dokázali, že jsme se přesto dokázali přenést a společně pracovat pro lepší budoucnost. No vidíte to, tak třeba při některém dalším výročí, až pan prezident Pavel půjde třeba na Nějakou vzpomínkovou akci do Terezína, nebo do památníku Lidice, nebo za vzpomínat na vypálenou obec Ležáky, tak by mě taky zajímalo, jestli tam bude vyprávět něco o symbolice, kterou neupírá, ale že vlastně dneska s odstupem těch let už je to všechno. Jo, on, on, na, na něm je vidět, jak on s tou minulostí, protože s ní má problém, tak on by všechno z minulosti nejradši rád zapomněl. Stejně tak, jako když jmenoval. Nebo pardon, navrhoval na ústavního soudce pana Fremera, tak se taky tvářil, že už je to vlastně všechno dávno a pasé a zapomenuté, tak pojďme obrátit list. A očividně, jak se zdá teď z jeho poslední návštěvy v Sasku, on by ten list velmi rád obrátil i v tomto konkrétním případě. Je to tak, přátelé, máme zkrátka v čele státu člověka, který je pružný jako plastelína, jak si ho přítel po boku, případně kdokoliv jiný uhněte, takového ho má. No, a někteří takového prezidenta chtěli, tak ho takového mají. Máme ho takového i my, kteří jsme takového prezidenta úplně nechtěli, ale co se dá dělat? No, na české politické scéně bylo samozřejmě v uplynulém týdnu rušno i z řady jiných důvodů. Když jsem tu před chvílí zmiňovala přítele po boku, pana Koláře, tak jeho povedený synáček, poslanec za Top 09, se nám hodně, hodně utrhnul ze řetězu. Pokračovala totiž jeho mediální přestřelka s bývalým ministrem zahraničí Lubomírem Zaorálkem, protože panu Kolářovi se nelíbilo, že pan Zaorálek si dovolil právě o jeho tatínkovi, o příteli po boku říct celou pravdu a tak nazval pana Zaorálka slovem, které já vám tady neřeknu, ale vy si ho můžete přečíst titulku a když si za tu hvězdičku doplníte písmeno U, tak máte už úplně jasno. Takže přátelé, pokud jste si až do této chvíle lámali hlavu s tím, co to má být ten nový politický styl, který nám tato stávající pětikoaliční garnitura tolik slibovala, ještě v době, kdy byla v opozici, co to má znamenat ta změna stylu, tak teď už to víte, přátelé, teď už to víte, budou se tady opět používat slova, která se musí vypípávat a budeme se přitom tvářit, jako že jsme ta lepší část společnosti a tím to vlastně bude prominuto. No a ještě nám také v posledních dnech doznívala ta kauza uniklého e-mailu Andreje Babiše, ta přišla naprosto jako smilování, jako dar z nebes, protože v, okamžiku, kdy tady byly publikovány některé průzkumy veřejného mínění, z nich jeden Andrej Babišovi přisuzoval 40%, dalšímu přisuzovali hodně přes 30%, tak pro boha, co už může být lepšího, než dostat takovýhle dáreček v podobě, že se Andrej Babiš uklikne a něco pošle kam nemá a ten někdo, kdo dostal něco, co dost Neměl se s tím obrátit na média, už je to venku. Takže tady nastalo takové hezky svatouškovské, typicky české rozhorčování se nad tím, že někdo sbírá na někoho složky a informace. Jakoby, když někdo jde do televizní debaty, Kterýkoliv jiný politik, tak jako kdyby neřekl uh, svým kolegům nebo těm, kteří pro něj pracují v rámci toho týmu, připravte mi k tomu podklady, připravte mi, co ten můj oponent kde řekl, co říkal o Izraeli, co říkal o Ukrajině, co říkal o důchodech, o zvyšování daní, o čemkoliv jiném, protože potom toho člověka uh, na, něj, na něj můžete lépe reagovat, můžete mu některé jeho výroky připomenout a tak dále, čili je to úplně normální věc. No, ale Petr Fiala byl samozřejmě také jeden z těch, kteří se pohoršovali, protože přece si nemůže nechat ujít tu příležitost tohoto tématu komunikačně nevyužít. A tak Petr Fiala na X napsal takový dojemný příspěvek. Přečtěme si to. Složky zatahování dětí a rodin do politického boje pomluvy, osobní útoky, odporné metody <kly> připomínající minulou dobu. Proti tomu bude demokratická společnost vstát v každých dalších volbách. No, když jsem to četla, tak jsem si uvědomila, že pan premiér jak si zapomněl, že demokratická společnost, již se dovolává tady proti těmto praktikám, stála už při minulých volbách. Vzpomeňme si na to, jak se někteří politici, a poprosím obrázky, fotili s Babišem Mladším, jak ho využívali. Tady teda zrovna nemáme politika, ale máme tady zástupce kulturní fronty a intelektuálu. Ale fotili se s ním i mnozí další, třeba Miroslav Kalousek a fotil se s ním dokonce i páně Fialův spolustraník Pavel Novotný. Takže tady máme krásnou ukázku toho, jak se, jak se rodina zatahovala, do volební kampaně, jak se člověk, který je psychicky nemocný v rámci předvolebního boje, stavěl proti vlastnímu otci a všichni tihle lidé tomu přihlíželi, tleskali, fotili se, přiživovali to. Je zvláštní, že pan premiér Fiala se tehdy nerozhoršoval, když se to dělo. Nenapomínal Pavla Novotného, nenapomínal Miroslava Kalouska a mnohé další, že je to odporné a že jsou to metody, které připomínají dobu minulou. Hm. Tehdy to neudělal, dělá to dneska a bohužel pro něj a vlastně i pro nás to působí trochu pokrytecky. To je můj úvod. Dneska se budeme samozřejmě věnovat ještě i dalším věcem, které nám těch uplynulých sedm dní přineslo, protože to bylo opravdu nabité všemi možnými uh, perličkami, informacemi. Dokonce jsme tady zažili něco, co se nestává v českých debatách úplně často, že by někdo, když už mu dojdou argumenty a neví, co má říct, tak se prostě zvedne a ze studia odejde. Takže to si taky pustíme, počkejte si na to. A já už se za Chvíli vrhnu na vaše dotazy. Možná slyšíte z mého hlasu, že s ním dneska není úplně všechno v pořádku. Musím přiznat, že to je pravda, že se vám to nezdá, nebo to není technikou, ale je to opravdu mnou. Není mi dneska úplně dvakrát dobře a ještě přijdete do studia a zjistíte, že nějaký kolega, který tady streamoval před vámi, vám tady nechal tohle. <laughs> Určitě pravidelní diváci streamů už tuhle záležitost tady viděli. Intimní doteky od Tomáše Zdechovského, tak jsem, se do toho, tak jsem se do toho tady začetla. Měla jsem pocit, že z intimních doteků na mě spíš sáhla sama smrt, <hým> takže můj zdravotní stav se ještě o trochu zhoršil, ale věřím, že to zvládneme. Tomáše Zdechovského odkládám. Uh, má tady napsáno český básník, kreativec a publicista, to je hezký. <laughs> český básník. Já si myslím, že skuteční čeští básníci, když si někdo takový napíše, že je český básník, tak musí, uh, tak musí na tom Vyšehradě uh, přímo rotovat o 360 stupňů. <laughs> Strašný. No, uh, ale pojďme teď rovnou se vrhnout na první dotaz. A první na pásce byl tentokrát Old crack. Ten píše zdravím všechny. Myslíte paní Karol, že agent Pávek také 21. srpna zavítá k Vladimíru Vladimiroviči a bude okupanty ujišťovat o pevných internacionálních a neměných vztazích a tvrdit, jak nás to úžasně obohatilo. Uh, Milý nejhorší je, Nejhorší je, že já si tohle umím představit. Kdyby se zase změnil režim, tak si to umím úplně bez problémů představit. A naprosto věřím tomu, že prezidentu Pavlovi by to nedělalo sebe menší problémy. On by uh, rázem zapomněl na svoje angažmá v NATO, tvářil by se zase, že tak jako před rokem 89 bojoval v týlu nepřítele nebo byl nasazen do týlu nepřítele, takže jeho angažmá v NATO a možná i angažmá na Pražském hradě za tohoto režimu bylo vlastně taky takovým nasazením do týlu nepřítele. Takže já si vzhledem k jeho názorové flexibilitě a k té jeho plastelínovitosti dokážu celkem dobře tohleto představit. No, jenom říkám, obnášelo by to změnu režimu, Um, to asi nejsem úplně uh, si jistá, že bychom si měli přát, takže možná bude lepší, když se takhle pana prezidenta budeme jenom představovat, ale neuvidíme to v reálu. Ale já říkám jako to, že by to dokázal, no na to vsaďte boty. Dokázal, bez mrknutí oka. Jindřiška V., která je naším fanouškem už 45, uh, pardon, 46 měsíců, nás všechny zdraví, tak uh, děkujeme moc a zdravíme Jindřišku. Milan Koráb. Karolína Petr Pavel byl přece v Drážďanech, a to je východní Německo. Ti přece za války stříleli do vzduchu. <laughs> Vidíte, tohle zdůvodnění mě nenapadlo, no, ale <hým> přece jenom e, já beru Německo jako Německo, e, jako sjednocené Německo. Takže, ale pobavil jste, Milane. Tomáš Liška, generál rozvětšík prezident, nám může ukázat, jaký je frajer a poslat své dva syny na Ukrajinu do první linie. A tohle je úvaha velmi podobná té, kterou já jsem rozvíjela v pátečním Potrženo Sečteno, které jsme točili s Xaverem, kdy jsem vyslovila takovou úvahu, nejsem si jistá, jestli jsem ji náhodou nenastínila tady už v minulém streamu, že je rozdíl mezi tím, jak se chovají, jak jednají, jak vůbec k životu, k politice. A k věcem přistupují lidé, kteří děti nemají, a děti, kteří je mají. A že jedním z obrovských problémů naší současné západní společnosti je to, že nám prostě až příliš často vládnou politici, kteří děti nemají. Myslíte si, že kdyby v roce, když Angela Merklová v roce 2015-2016 jsem zvala. Um, neomezená množství lidí a, z jiných kultur, že by to činila s takovou jaksi bezstarostností, kdyby měla nějaké děti, kdyby jí záleželo, jak se těm jejím dětem, jejím vnoučatům, jejím pravnoučatům bude žít v tom Německu, které bude ovlivněno příchodem tisíců lidí z úplně jiných kultur, mm -mm. že by to dělala v situaci, <coughs> pardon, <coughs> Kdyby jí třeba záleželo na tom, aby její vnučka se dostala bezpečně do školy a ze školy, kdyby jí záleželo na tom, prostě v, jaké, v jaké Německu budou příští generace Merklů a Merklových žít. Já si myslím, že s vysokou pravděpodobností ne. Že by to rozhodnutí pro ní nebylo až tak jednoduché, jaké ve skutečnosti bylo. A stejný příměr můžu použít u francouzského prezidenta Macrona, který se teď cítí velmi silný v Kramflecích. Uh, rozhodl se, že využije toho slabšího postavení Německa, které teď hodně ubralo z plynu díky tomu, že má ve svém čele nevýrazného kancléře Šolce, takže o to více Macron rozhodl, že se chopí žezla. A uh, zaznamenali jsme zhruba před těmi uh, 14 dny, třemi nedělemi, to jeho chřestění zbraněmi a ty snahy vyslat vojáky na to na Ukrajinu, nebo při nejmenším úvahy o vyslání vojáků na to na Ukrajinu. Taky si myslím, že by v této situaci si počínal daleko obezřetněji, kdyby se mohlo stát, že nějací synové, pokud by je tady měl, můžou v těch bojích skončit. Takže je pravda, že když se člověk začne najednou na ty věci dívat optikou těch dětí, a nejenom optikou něčeho, co jsou nějaké floskulé, prázdné, které létají tím mediálním prostorem, tak se přece jenom ty věci můžou začít, můžou začít dramaticky měnit. A jak jsem řekla, jednou z hlavních příčin, jedním z hlavních problémů, proč je naše západní společnost tam, kde je, je tedy to, že nám až příliš často vládnou politici, kteří prostě ty děti nemají a můžou se potom dovolit rozhodovat podle hesla po mně potopa. No a co si budeme nalhávat, tak po některých ta potopa tady bohužel opravdu bude. Alex BBC jsou politici v EU šílení, že si chtějí zkusit osud Napoleona Adolfa v Rusku. A USA v tom pomalu nechává EU o samotě. Ano, je vidět, že, je vidět, že Spojené státy v tomto zvolili, řekla bych, takový velmi pragmatický přístup. Že oni bez pochyby stáli na začátku toho konfliktu, ale už jsou ve fázi, kdy tam začínají celkem zásadním způsobem přehodnocovat, jestli pro ně ještě má smysl ten konflikt nějakým způsobem udržovat, více do něj lít peníze, více se v něm angažovat. Pochopitelně bude taky hodně záležet na tom, kdo vyhraje na podzim prezidentské volby, ale to, že Evropská unie v tom začíná jaksi zůstávat osamocená, to se začíná celkem jasně ukazovat. No, a jestli, si, jestli jsou evropští politici šílení, tak to, že na tuto otázku odpověď zní bohužel ano. To je naprosto jasné a nejenom tedy z postojů v zahraniční politice, ale podívejte se na celý ten slavný Green Deal. To, že se Evropa rozhodla si sama pod sebou podříznout větev, sama znevýhodnit svůj vlastní průmysl, automobilový průmysl, ohrozit svoji životní úroveň v rámci mantry o boji za lepší klima. Přitom, když se podíváte na mapu světa, tak vidíte, jak na tom velkém světě je ta Evropa maličká. Evropa, která celosvětově produkuje, a teď nejsem si jistá tím číslem, jestli je to 7% nebo 10% emisí toho smrtícího CO2, tak se bude omezovat vlastní konkurenceschopnost, životní úroveň svých obyvatel, mobilitu svých obyvatel a tak dále, jenom proto, aby další státy mohly veselé ty emise produkovat. Ano, bohužel to prostě vykazuje jisté znaky, jisté znaky šílenství a možná to může souviset i s tím, o čem jsem mluvila před malou chvílí. Zdravíme taky Martu Volkovou a zdravím i Petra Marka. Milá paní Karol, děkuji za vás. Vždy s klidem mohu podepsat každé vaše slovo. O, děkuji. Nebyla by jedna básnička od zdechyho pro radost. Vy mě chcete zabít. <laughs> Vy mě chcete zabít, Petře. No tak já vám ji tady přečtu, ale vydržte chvilku. Já se na to vysmrkám. Oni ty, oni ty kapesníky se budou hodit, jo? protože tady opravdu to je perla za perlou. Mě tady zaujala jedna báseň, já se nejsem úplně jistá, jestli se mi podaří ji teď tady v tom fofru najít. I když teda, já, jakože mě zaujala, to je možná trošku silný výraz, ale počkejte. Tam se, tam se psalo něco o ušních lalůčcích a o kurkách chleba, tak to mi přišlo jako taková velice. Uh, velice zajímavá kombinace, ale hele, já to tady teď nenajdu. Já to nenajdu tady. No. Ano, mám to. Báseň se jmenuje Sám, přátelé. Asi to bylo ve chvíli, kdy se Tomík cítil být sám. Na bolest, na radost, na rozkoš, na pohrdání, na život, na snění. Pozor, teď bude přituhovat na něžné polipky po šíji, na ukazováček jemně opisující ušní lalůčky, na zbytky stvrdlých kůrek chleba, rozmočených v česnekové polévce. Um, Omlouvám se, jestli jsem to nečetla dost uh, procítěně, víc procítěně už to neumím, ale kombinace ušních lalůčků a kůrek chleba v česnekové polévce mě dostala. <laughs> to stálo za těch pár vteřin listování. Doufám, že i vám se to líbilo. <clears throat> tak, uh, a doufám zároveň, že už nikdo další po mně nebude chtít tady úryvky sdílat. Já to nechám uh, s radostí vašim, kole uh, teda ne vašim, ale svým kolegům. Libor Lukačovič pozdravuje ze Slovenska. Libore, moc děkuji a taky vás zdravím. Lubomír Jahelka děkuje, tak já děkuji Lubomíru Jahelkovi. Nevím za co, ale poděkujeme si navzájem. Meskalero přeje příjemný večer a posílá příspěvek na slovenské pondělky. No, kolem Slovenska bylo i tento týden poměrně živo, protože premiér Fico si nenechal tak úplně líbit ta nepřátelská slova, která o něm pronesl ať už náš pan premiér nebo náš pan prezident, který v rozhovoru řekl, že Robert Fico je pro něj a myslí si, že nejenom pro něj, ale i pro některé Slováky zklamáním. Takže pan Fico si to nenechal líbit a celkem pěkně našim politikům odpověděl. Ale je prostě vidět, že ta tendence zhoršovat československé vztahy Uh, vidíte to, jak je to vlastně paradoxní, že my tady zhoršujeme vztahy se Slováky, kde jsme ty vztahy vždycky historicky měli nadstandardní a naopak na uh, 85. výročí uh, zahájení okupace jede Petr Pavel do Německa. Že? No. Hledejte, hledejte, v tom nějakou logiku. To je těžké. Meskalero i vy ostatník. Pavel Frančák, dobrý den, mladá paní Karolíno. <laughs> Jasně, že jsem mladá a pohledná. <laughs> Myslíte, že v České republice dojde k té samé věci jako na Slovensku, že by příští vláda ignorovala mainstreamová média a prostor dostala alternativní. Děkuji a přeji, veselý večer. Uh, možné je naprosto cokoliv, ale v podstatě ta mainstreamová média už tvrdé konkurenci ze strany ne-mainstreamových médií, a nechci říkat záměrně termín alternativní, takže použiju termín ne-mainstreamových médií, čelí dávno. V podstatě si ten tlak způsobila ta média sama, způsobem, jakým informovala, vlastně i tím, o čem informovala a že o některých jiných věcech zase naopak neinformuje, že? Takže uh, ta nedůvěra v mainstreamová média tady prostě je a s tím jak ta mainstreamová média ve snaze zachránit si pozici budou naopak paradoxně spíše tu nedůvěru podporovat tak ta ne mainstreamová média budou celkem logicky nahoru. Uh, a myslím si, že to nemusí nutně nastat po příštích volbách, ale děje se to prakticky stále. To je takový plynulý kontinuální proces. Spacer, hezký večer paní Karol a brzy se uzdravte, posílám malinkaté stoněkovné. Myslíte, že Ursula má šanci? Trochu mě to děsí jako představa. Uh, myslíte, jestli má Ursula šanci na to, aby znovu usedla v čele <kly> Evropské komise? Já si myslím, že ty šance, jsou, uh, že ty šance tam uh, celkem jsou, ale... Evropská komise, tak upřímně řečeno, může se stát, že v Evropské komisi za Českou republiku sedne paní Nerudová. By se tam celkem hezky doplňovalo. Navíc by v tom byla jistá míra, řeknu, continuity. Po té, co jsme tam teď měli paní Jourovou pět let, tak. Vlastně paní Nerudová by na to, řekla bych, celkem jako hezky dokázala navázat, dokázala by udržet tu linku, která tady byla. Ostatně teď se nám, a mám to i jako jedno z témat, které jsem si na vás pro dnešek připravila, rozhořelo se nám souběžně několik zajímavých sporů v naší vládní koalici. A jeden z těch sporů se právě týká jmenování nového eurokomisaře. Protože podle dohod měla eurokomisaře vybírat, nebo pardon, měl eurokomisaře vybírat stan. No a teď se ukazuje, že by do toho také ráda promlouvala ODS a celkem často se v této souvislosti skloňuje jméno pana Marka Mori, který je bývalý viceguvernér centrální banky a v současnosti je to náměstek ministra financí z Binka z ODSky samozřejmě tyto hlasy popírají, no ale staňáci, kteří si chtějí hlídat ten svůj píseček, tak okamžitě zbystřili a vystartovali proti jakýmkoliv možnostem, že by se něco takového stalo a ten, kdo nejvýrazněji vystartoval, tak byl někdejší hříšník, který si v průběhu mandátu chtěl odletět na studijní stáž do USA a sice pan Jan Farský. Máme k tomu takový hezký jeho Příspěvek z X, kde řekl: V koalici jsme se dohodli, že se nebudeme překvapovat. <laughs> to je trošku postesk. Jako, jo? A, a vlastně trošku pláče na, na svém vlastním hrobě, protože důvod, proč se rozhodli nebo dohodli, že se nebudou překvapovat, byl ten, že překvapoval svým videem a svými kroky farského stranický šéf, pan Rakušan. Ale čtěme dál. Proto mě překvapilo, že do médií prosakují informace zevnitř ODS, že strana chce nominovat eurokomisaře. Petr Fiala by tyto spekulace měl rázně ukončit a potvrdit, že dodrží dohodu, že nominace na Eurokomisaře bude plně v rukou starostů. Tak já se na to napiju. Buda-li nominace na Eurokomisaře plně v rukou starostů, tak si myslím, že je celkem jasné. Že by tam paní Nerudová mohla mít nějaké šance. Mluví se také o panu Síkelovi. Ministrovi průmyslu a obchodu, i když mám pocit, že v poslední době už se o něm mluví přece jenom poněkud méně, než tomu bylo ještě před časem. Ale je zajímavé, jak najednou i takovéhle věci nám dokážou vnést do vládní koalice nějakou disharmonii, disbalanci, jak se nám to tam začne hádat, jak pan Farský vystrkuje růžky. A začíná vládu kritizovat kvůli tomu, že se objevují nějaké mediální šumy, a vlastně chce po premiérovi, aby razantně odmítl mediální šumy. Tak... Přece jenom premiér asi není úplně v postavení nějaké babky na Pavlači, která šíří klepy. Ten prostě může něco rázně odmítat a rázně proti něčemu vystupovat v okamžiku, kdy to bude věc, která je reálně na stole a ne v okamžiku, kdy je to, kdy je to ještě záležitost Čeptandy. Ale další vládní rozkol nám nastal také mezi našimi oblíbenými dvěma potížisty. A to jsou piráti a právě stan, protože uh, ministři za stan mají obavu, že uh, pan ministr Bartoš, který má mimo jiné na starosti digitalizaci, takže v případě, uh, v případě digitalizace uh, stavebního. <těk> <těk> Pardon. v případě, v případě digitalizace stavebního řízení, že bude mít sklus, že se to všechno nestihne, mělo by to všechno být spuštěno, ten systém by měl být na ostro spuštěn zhruba za tři a půl měsíce, někdy začátkem léta. Ministr Bartoš už teď přiznává, že tam mohou nastat nějaké problémy. Ostatně asi bychom těžko vydolovali z paměti nějaký příklad digitalizace tady u nás, s nímž nebyly problémy. Stačí yes, si vzpomenout stačí si vzpomenout na digitální podávání přihlášek na střední školy a podobně, takže zkrátka s tou digitalizací my si úplně nerozumíme, o to více jsou absurdní nějaké úvahy o tom, že bychom měli i digitálně volit, to už by byl absolutní zmatek, absolutně bychom tím rozbourali důvěru, důvěru voličů v demokracii. Takže to byl další takový zajímavý koaliční spor, který ještě není úplně uhašený a může nám někam pokračovat. No a co jsme mi přinesl? Čajíček. Ježiš, děkuji, ty jsi, ty jsi laskavý. Ano, děkuji, to mi určitě tady pomůže na hlas. Tak děkuji kolegovi moc. Um, to je milé, když vám někdo takhle uvaří čaj. Ještě, ještě kdybych si to mohla sednout s tím čajem v ruce a někdo by mi tady přečítal, in, přečítal intimní doteky. To by bylo úplně krásné. Neměla říkat, se bojím, že se teď Lukáš přiřítí a bude přečítat. <kly> no a třetí takový spor se rozhořel mezi ODS a Lidovci, protože Lidovci byli těmi, kteří pomáhali ještě ve vládě Bohuslava Sobotky prohlasovat zákaz, jak to říct, z zákaz prodeje, ano, takhle to řeknu, zákaz prodeje o svátcích. No a dva poslanci ODS, Pavel Bureš a Jan Staněk, uh, Pavel, pardon, Pavel, Staněk a Jan Bureš to teď chtějí změnit a chtějí uh, s touhle záležitostí něco udělat, což je naprosto v pořádku, protože takováhle naprosto hloupá, zbytečná restrikce a zákaz do nebo zásah do podnikání neměl vůbec kdy projít a pokud prošel, tak je správné ho korigovat. No ale lidovcům se to líbí, lidovci si chtějí ponechat zákaz prodeje o vybraných svácích, oni chtějí zachovat ten neuvěřitelný zmatek, že o některých svácích je otevřeno, o jiných není a tak dále, oni s tím problém nemají a zlobí se na ODS, že pokud opravdu by se něco takového mělo začít vážně řešit, tak by to vnímali jako nerespektování koaliční splouvy. Takže se nám tady, uh, jsem říct, spáří, ne, uh, sváří, to je možná lepší výraz, ne spáří, ale sváří, uh, stan a ODS, ODS a lidovci, stan a piráti. No vypadla nám z toho topka, ale jinak to máme, přátelé, pokrytý sakum prás. A do evropských voleb, které to definitivně rozštípnou, zvláště jestli některé strany vládní koalice, třeba zrovna ten stan, si ve volbách povedou výrazně lépe než jiné, třeba zrovna koalice spolu, že? <hým> tak tam se nám potom mohou dít opravdu věci nevídané. Ivan Bayer, dobrý večer, tak jak to tak vypadá, jak to, tak jak to vypadá s vaší zlatou mincí, ať jste kompletní i ve zlatě, díky. No, tak v na střeše mi betali něco o tom, že mince by být mohla, tak já budu v na střeše věřit a budu netrpělivě, netrpělivě čekat na svoji zlatou minci, no, tak... Uvidíme. Samozřejmě by to bylo hezké, že kdyby, vedle sebe ležela Xaverova zlatá mince a Petrova zlatá mince a moje zlatá mince a vedle toho ta desetimilionová bankovka Petra Pavla. To by bylo krásné. To je přímo um, sen každého numizmatika. Tak. Sylvie Sajdlová, kdo nezná fotosyntézu, říká blbosti o CO2. Ano, ostatně uh, tuhle záležitost jsme tady řešili i s mým hostem zhruba před uh, měsícem, před třemi nedělemi na streamu uh, s panem, uh, s panem Martin, zdravím paní Karol, vždyť je každému soudnému člověku jasné, že ksichty pěti koalice napří... Jo, ksy, ne ksichty, to se mi povedlo z kiksů udělat ksichty. Například Vondrovy průšvehy jsou mnohem horším selháním než nějaký babišův soukromý mail. Já bych to už nechal na lidech. Tak pěti koalice nechce ty věci úplně, úplně jak si nechávat na lidech, což je celkem zjevné, protože oni očividně sází na Čekání na jakýsi blíže nespecifikovaný zázrak, který snad, doufejme, podle nich tedy má přijít, tím zázrakem má být ekonomické oživení, které zklamané voliče pěti koalici nažene zpátky. Ale to že, to, že jsou tady mnohem horší a zásadnější průšvehy, to tak je. A zároveň je potřeba to vidět i tak, že... že Skutečně ten uniklý babišův e-mail, kdy ho zveřejnil někdo z adresátů, kdo tím adresátem ani být neměl, takže to je fakt požehnání. Proto to tam média taky hrajou. Já vím, že včera o tom byla dokonce reportáž ve 168. Přiznám se, že jsem v sobě zatím nenašla dostatečnou dávku masochismu, abych si to pustila. A vlastně si asi umím i představit, co v té 168. asi tak o tom mohli říkat jakým způsobem uh, tuhle tu kartu hráli. Každopádně uh, objevila se ještě, když jsme u toho, že to necháme na lidech a u té podpory vlády, tak se objevila... Dobrý čajík, musím pochválit. Je to dobré. Uh, je to dobré a je to sladké, skoro jako verše od Tomáše Zdechovského. <laughs> uh, objevila se informace o tom, že uh, jedna, jeden spolek, si nechal zpracovat pro vládu jako takový návod průzkum u společnosti STEM, aby odhalili, jaké jsou priority vládních voličů, proč vládní voliči jsou nespokojeni, proč a kam utíkají a tak podobně. A odhalilo to zajímavou věc, odhalilo to tu věc, kterou my tak nějak asi všichni tušíme, že zkrátka ta minoritní témata, kterým se přikládá zásadní význam, rádoby celospolečenský, prostě opravdu nikoho netrápí, a nejenom nikoho z opozičního tábora, ale dokonce ani z toho vládního tábora. Protože z toho průzkumu vyplynulo, že například otázkám ekologie a LGBT komunity přikládá prioritu v případě tedy té ekologie nebo Green Dealu a dalších věcí 14 voličů. A v případě boje za práva těch takzvaných sexuálních menšin je to jenom 7% voličů pěti koalice. Teď nemluvíme o voličích ostatních politických stran, mluvíme čistě o voličích pěti koalice. Takže když tady paní Nerudová nedávno v nějakém videu na Instagramu hřímala, jak prostě musíme přijmout to manželství pro všechny, jak je to celospolečenské zásadní téma, no tak není. Není ani pro jejich vlastní voliče to není klíčové téma. Dokonce z toho vyplynulo celkem jasně podle těch otázek ekologie a Green Dealu, že voliči pěti koalice prostě ani nechtějí žádné takové věci, jako je právě ten Green Deal. Nechtějí, aby se. Samozřejmě, že ekologie je důležité téma, protože pro každého je důležité, v jakém prostředí žije ale způsob, jakým jaký to bylo v rámci boje za ochranu klimatu a právě boje s CO2 vytrženo totálně z kontextu. A už nejde o to, aby jsme žili v prostředí, kde se nám dobře žije, ale že budeme žít v prostředí, kde si budeme vzájemně kontrolovat svoji uhlíkovou stopu a budeme se buzerovat tím, jak tu uhlíkovou stopu mít co nejnižší. Tak to je další věc, kterou ani voliči vládní koalice po té vládní koalici nechtějí. Takže je na tom vidět nejenom, že ty strany vládních koalice uh, jsou odtržené od, řekla bych, běžného občana. Zvláště, že nerozumí těm občanům, jejich zájmy nereprezentují, ale oni dokonce ani nevědí, co chtějí jejich vlastní voliči. To je na tom to nejzajímavější a to je na tom nejvíc napováženou. Luděk rozehnal, když mluvíme o menšinových akcionářích, tak si nemůžeme představovat drobné střádaly v úvozovkách pozitivně, ale jsou to často velcí bohatí podnikatelé se stamilionovými majetky, řekl Petr Fiala, pravicový premiér. Uh, že to řekl Petr Fiala, pravicový premiér, mě nepřekvapuje ve světle toho, co dokázal o zemědělcích říct uh, Zbigněk Staňura, který byl jedním z těch uh, lidí, kteří se podivovali nad tím, že zemědělci mají drahé stroje. Zřejmě by pan Staňura rád viděl, aby se zemědělci vrátili k srpu, no k srpu a kladivu ne, ale k srpu, ke kose, já nevím, k cepu, a, a k dalším věcem, ke koňským povozům a pořídili si krávu, se kterou budou orat svoje hektary nebo spíš svoje políčka, že jo, protože my vlastně tady už taky jako ne, nemáme úplně ty velkozemědělce rádi. Takže mě vlastně tahle ta rétorika nepřekvapuje. To že, se, to, že se někteří lidé prostě ve snaze popasovat se se svými politickými oponenty a konkurenty uchylují k takovýmhle věcem a vlastně nedomyslí, že když toto říkají. Takže tím podkopávají hodnoty, na kterých by měla stát jejich strana a které oni by měli zastávat. Ono jim to nedochází. Petr Stanbajker, krásný večer, drahá Karol. Slyšel jsem, že kdo obhájí v EU dvě volební období, tak získává doživotní starobní rentu, což by vysvětlovalo chování některých europoslanců. Děkuji a přeji brzké uzdravení. Uh, ano, je to tak, a jestli se nemýlím, nebo jestli se to teď v poslední době nějak neměnilo, tak ta renta je, tuším, 2000 euro. Čili celkem na příjemný život to asi může stačit. Alex BBC najdou pěti kolkaři ještě zaměstnání v Česku, až uh, prohrajou volby? <laughs> no tak uh, mě by, samozřejmě, že někteří budou mít o své trafiky postaráno. mně by se nejvíc líbilo, kdyby se Markéta Pekarová mohla znovu vrátit k tomu, co jí bavilo, co jí očividně šlo, v čem se našla, a to je prodej mobilních telefonů a prodej tarifů. Líbilo by se mi, kdybych se třeba šla do mm, prodejny nějakého operátora poradit o tom, který tarif je lepší a jestli nemůžu mít levnější internet a za přepážkou by stála Markéta Pekarová Adamová, měla by takhle vléčku Ukrajina a říkala tady ten tarif si vemte a teď by mi to tam propočítala. Tak uh, myslím si, že to by byl konečně okamžik, kdyby ta dáma byla společensky užitečná. Petr Frančiak, ještě jednou dobrý večer. Poláci zbrojí ve velké. Myslíte, že budou mít díky tomu větší slovo v EU? <kly> Pardon, Poláci dlouhodobě uh, jsou zemí, která nemá v Evropské unii tak velké slovo, jak by si sami Poláci přáli, jak by v podstatě i odpovídalo jejich, řeknu, velikosti ale jestli zrovna díky tomu, že zbrojí ve velkém budou mít větší slovo, to si nemyslím. Já si myslím, že tam dojde, nebo už došlo, nebo dochází ke změně vztahu mezi Evropskou uní a Poláky díky tomu, že je tam v čele Polska teď pan Tusk což je člověk, který je velice proevropský, velice, pokud jde o evropské vztahy, konformní. Takže to si myslím, že je ten hlavní důvod, proč tam, uh, proč tam může dojít k nějakému, uh, k nějakému oteplení těch vztahů. Prostě Poláci teď už nebudou za toho potížistu, za jakého byli v době, uh, kdy Polsku uh, vládlo právo a spravedlnost. <hým> František sedlář Karol: Jakou šanci mají Turek, Gregor a další oproti těm šaškům uh, z pěti demolice? No tak. Uh, Myslím si, myslím si, že uh, kolega Turek, kolega Turek, streamer úterní, uh, nějakou šanci na zisk mandátu může mít, protože viděla jsem nějaké interní průzkumy. A ty interní průzkumy, které si strany nechávají zpracovat, na rozdíl těch od těch externích, které jdou ven a které jsou pro nás, uh, pro diváky, pro voliče. Tak v tom interním průzkumu se tam přísaha a motoristé blížili k těm 5%. Teď nevím, jestli to bylo 4,3, 5, 6, něco takového, ale, ale byly někde těsně pod 5%, takže tam si myslím, že to šanci mít může. Uh, Matěji Gregorovi bych to samozřejmě velice přála, ale k šancím svobodných jsem zkrátka skeptická a upřímně řečeno, tak jak už jsem to tady ostatně říkala. Svobodní jsou strana, pro kterou je typické, že se jim vždycky jednou za uherský rok povede nějaký úspěch. A oni na místo, aby ten úspěch chytili za pačesy a začali na tom budovat, a začali to budovat jako základnu pro nějaký další uh, úspěch, uh, pro nějaký další odraz někam výš, tak jsou z toho tak vyjevení, že se jim něco povedlo, že prostě ten úspěch vezmou a zahodí a nic z něj není, Nic matatelného. Lubomír Jahelka, poslal jsem s díky pár kaček mrzí mě, že jste nevěděla za co, stejně jako všichni ostatní, jen slova jsem nenašel, takže děkuji ještě jednou. Lubomíre, já taky moc děkuju. Díky. I když nevím za co, tak uh, i tak mě to těší. Petr Gros, dobrý večer, Karolíno. Vy máte dneska podobnou výslovnost N, jako například Jiří Pospíšil nebo paní Wolfová. Mám ale podezření, že z rozdílných příčin. Uh, No, tak moje výslovnost N, případně některých dalších písmen, asi dneska nebude slavná. Doufám, že příští pondělí už to bude lepší, ale zkrátka školkové bacily jsou školkové bacily, že? Kdo máte ratolesti ve školce, tak víte, o čem mluvím. Kdo už nemáte ratolesti ve školce, tak si to možná ještě budete uh, pamatovat. Melan Franz, dobrý večer, paní Karolíno, mám rád vaše komentáře a přeji brzké uzdravení. Milane, děkuji, musím upřímně přiznat, že si vlastně přeju to též. No, pojďme se teď podívat na další téma, které jsem sice neavizovala v úvodu, ale zmiňuji ho v titulku dnešního streamu. Možná se na to ještě teda vysmrkám. Chvíli neposlouchejte, slumíme zvuk. Tak, asi tak dvě minuty to bude lepší. Možná i to N, i ostatní písmena. Uh, došlo k zajímavé, uh, zajímavé záležitosti, kdy Městský soud v Praze konstatoval, že když naše milovaná vláda chtěla uh, v rámci boje s dezinformacemi utlumit činnost některých takzvaně dezinformačních webů, a správci domén jí v tom vyšli bez problémů vstříc. V podstatě dělali vládě, co jí na očích viděli. Takže se to dá označit za exces, dokonce exces blízký cenzuře. Takže už víme, že to, co jsme tady mnozí kritizovali od samého začátku, jako zlovolný zásah vyšší moci do svobody na internetu, do svobody slova, takže to tak skutečně bylo, Teď už to tady máme černé na bílém, černé na bílém přímo od soudu. Klíčové bylo, že ta výzva Národního centra kybernetických operací, které stát zastupovali, takže byla nezávazná. A tudíž ti, kteří tedy nakonec rozhodli o tom, že opravdu fyzicky ty domény byly vypnuté, tak tuhle výzvu vlády měli ignorovat. Jenomže tady došlo k tomu, že oni poslušně sklapli paty a prostě vyhověli. Což si myslím, že je vždycky špatný signál, protože jestli, jestli nechcete mít s něčím problém a tak radši jako sklapnete ty krovky nebo, nebo sklapnete paty, ať to nazveme jakkoliv, a, a radši vyhovíte, a vlastně ještě často vyhovíte nad rámec toho, co se po vás chce, nad rámec toho, co je povinné, tak to je prostě vždycky strašně špatný signál. Um, máme tady skoro 22. Dva hodinu, tak si myslím, že můžu v takto pozdní čas použít lidový termín předposranost. Že mi to prominete. Ale ono je to bohužel opravdu, opravdu v tomto případě na místě. Každopádně ten soudní roz, to, co soudní rozhodnutí je zatím ještě nepravomocné, ale i tak, když je nepravomocné, tak stejně je to zkrátka dobrá zpráva, a my tady jenom si pro e, připomenutí přečteme usnesení vlády z 12.3.2024, ve kterém se psalo, že vláda vyzývá všechny relevantní subjekty k přijetí potřebných opatření vedoucích k zamezení šíření nepravdivých a zavádějících informací v kybernetickém prostoru, které slouží k manipulování obyvatelstva České republiky směrem k ospravedlnění a schvalování aktuální ruské vojenské agrese vůči Ukrajině. Takže vláda jenom vyzvala relevantní subjekty, aby konali, a přestože nebylo nic, co by těm subjektům zakládalo povinnost konat, tak oni rádi konali. Rádi konali bez problémů, jak jsem řekla, ještě nad rámec, toho, nad rámec toho, co se po nich chtělo. Zkrátka taková ta jako servilita a radši to všechno uděláme, aby jsme měli klid. Um, teď je to ještě v záleži jako záležitost, která se dá do nějaké míry napravit, kde jsme všichni tušili, že to není dobře, ale samozřejmě mohou v toku času, uh, mohou v toku času přijít daleko, uh, daleko zásadnější momenty, kdy se to stane. Kdy někdo sklapne a nad rámec toho, co se po něm chce, bude konat něco, co se po něm ve skutečnosti ani nechce. Takže to, že vypínání webů takzvaně dezinformačních, zatím i když podle nepravomocného rozsudku soudu, ale přesto, je to za, označováno za mimořádný exces podobný cenzuře. To si myslím, že je další z věcí, které si vláda úplně nemůže dát za rámeček. Byť podle prohlášení vlády jim je to vlastně jedno. Jim je to jedno, že to na jejich poput ti operátoři udělali. To už je jakoby jejich věc. Vláda si nad tím je ruce. Nezajímá jí to. To znamená, že tady byla utrpěná nějaká škoda. Weby, které se tím cítí poškozené, tak se budou soudit o ušlý zisk. A vládě je to jedno vláda si přijala usnesení, že k něčemu vyzývá a to, že lidé konali podle toho, nebo operátoři konali podle toho, k čemu je vláda vyzvala, to už se vlády netýká. Tak myslím si, že i to je hezký obrázek toho, jak to u nás v některých věcech funguje. Milan Mikula, dobrý večer, dnes máte 100 39. stream. Býváte nervózní a už je to jen rutina. Vydržte nám dalších x streamů. Vždycky je tam nějaká dávka nervozity, už proto, že je to přímý přenos, že je to živák. Přece jenom, kdybychom to přetáčeli, tak by to bylo o něčem jiném, leda, co by se dalo vystřihnout a tak, ale v přímém přenosu se vždycky, pardon, Vždycky může stát něco nečekaného. Zvláště v situaci, kdy člověk není úplně v konvici, jako jsem dneska třeba já. Takže mh, vždycky tam je nějaká míra nervozity, ale je pravda, že už jsem si, že už jsem si na ty věci hodně zvykla, že už to máme zaběhané, už víme co a jak a kde a umím si lépe rozvrhnout čas. Řekla bych, že si to umím i lépe tady s kolegy všechno skorigovat, aby věci aby věci fungovaly tak, jak mají. Takže je to fajn. 139 streamů za sebou, tak když dáme ještě jednou 139, bude to fajn, bude se mi to líbit. Spacer, hezký večer. Nevíte někdo, kde jsou naši diplomaté, co dělají a viděl je vůbec někdo? Nějak si je nevybavuji. Jinak paní Karol, to je Feniklový. Uh, Přátelé, já bych vám ráda řekla, jakou chuť má tento čaj, kromě toho, že je sladký, ale já nemám chuť. Uh, mohu tedy všechny ubezpečit, že COVID to není, protože uh, jsem se nechala testovat, abych náhodou někoho zbytečně neohrožovala na zdraví a na životě. Ale přesto, že to COVID není, tak já nemám ani čich, ani chuť. Mimochodem teda to, že nemám chuť, to se mi velmi vyplatilo, protože jsem si k večeři koupila těstovinový salát s trhaným masem. A jestli ten salát opravdu v reálu chutnal tak, jak vypadal, tak to, že nemám chuť, mě naprosto zachránilo. Díky bohu za to. No, ale pojďme se teď ještě podívat na jedno takové, řekla bych, docela důležité téma. A to jsou postoje našich politiků k Ukrajině, což je vlastně věc, která se nám tady táhne neustále jako červená nit a ještě se nám bude táhnout do okamžiku, než někdo konečně pochopí, že tento konflikt prostě nemá žádné vojenské řešení a že musí nastoupit diplomacie. A že naše tady české chřestění zbraněmi a makronovo chřestění zbraněmi a chřestění zbraněmi některých mnohých dalších je zkrátka k ničemu, protože nakonec to stejně bude muset být u o jednání u nějakého společného stolu. Minister Rakušán za stan... Minister Rakušan Zastan teď měl uh, takový krásný citát, kdy on je vidět, jak se pořád snaží nás udržovat jako v napětí a v takové téměř bych řekla bojové pohotovosti. A on k tomu na CNN Primanius řekl, že západní země musí být připravené pomáhat Ukrajině až do jejího finálního vítězství. Tady je vidět, jak pořád v hlavách našich politiků převládá taková ta naivita, že opravdu to skončí tím, že Ukrajina vyhraje ten válečný konflikt. Že nedojde na porážku Ukrajiny, nebo že nedojde na to jednání u stolu, o kterém jsem mluvila před chvílí, ale že opravdu jediný scénář, který tahle politická reprezentace má v hlavě, je ten, že Ukrajina vyhraje. Opět se ukazuje naprostá neschopnost racionálně hodnotit situace. Nedej bože, ještě mít nějaký plán B. Prostě všechno vsadím na jednu kartu. Ukrajina vyhraje. Možná kvůli tomu, pokračuje dál Rakušan, budou muset něco obětovat. Myšleno my, že budeme muset kvůli tomu něco obětovat a vzdát se komfortu. Čili neustále taková, tak jak jsem říkala, snaha nás jako udržovat v napětí, jako vydržte přátelé, ta Ukrajina ještě nevyhrála, musí vyhrát a dokud nevyhraje, tak vy proto musíte něco obětovat. Mě na tom skutečně zaráží ta neschopnost našich politiků prostě si přiznat, že o vítězství Ukrajiny mohli ještě relativně bez problémů mluvit před rokem. CCA. Samozřejmě, kdyby to byly realisté, tak by to nedělali ani před tím rokem. Ale před rokem ta situace ještě byla daleko jiná, než je dneska. Když se podíváme na to, jaká situace je dnes, tak v o, tváří v tvář tomu, jak se věci mají, prostě říkat jediné, jediný možný scénář, který my tady bereme v úvahu, který my si umíme představit, je, že Ukrajina vyhraje. Nic jiného, jak si pro nás neexistuje. To je absolutní, absolutní šílenost a zaslepenost. A dokonce má zítra proběhnout e, mimořádná schůze Poslanecké sněmovny, kde se také v reakci na ten e, uniklý mail Andreje Babiše bude řečit, řešit, kdo je tady bezpečnostní riziko a kdo je tady bezpečnostní hrozba. <kly> a Pirát Michálek. Pirát Michálek v této situaci opozici vyčetl, že u té opozice vlastně nevíme, na čí straně stojí. Já vy jste se ještě ideově nevyhraněl, <laughs> jako, kdyby tady, jako kdyby tady Michálek zvedal prst. A říká, opozice nemá jasný postoj, jestli podporuje Ukrajinu a souhlasí s dodávkami zbraní, anebo jestli je chce přerušit a vydat ji, myšleno Ukrajinu, Putinovi. On si opravdu, pan Michálek, myslí, že o tom, jestli Ukrajina nakonec bude nebo nebude vydána Putinovi, tady rozhoduje česká opozice? On si opravdu myslí, že o tom snad rozhoduje třeba i česká vláda? Že to, jak dopadne konflikt na Ukrajině, na to bude mít zásadní vliv to, co udělá tady naše tuzemská česká politická reprezentace? Ti lidé opravdu žijí v nějakém paralelním vesmíru, v nějaké virtuální realitě. A nebo, což by teda byla o trošku lepší varianta, oni prostě vědí, že to, co tady říkají, je nesmysl, a jenom to prostě říkají, protože mají pocit, že jejich publikum to chce slyšet. <těk> Každopádně ještě tady máme jeden uh, citát od pana Michálka. Sněmovna by si proto měla na mimořádné schůzi ujasnit, že v českém zájmu není pát Ukrajiny. Jo? Všimněte si, to je zajímavá věc, všimněte si toho, jak často má naše politická reprezentace potřebu náš český národní zájem vázat na zájem někoho jiného. Že něco je v zájmu nějakého státu a my vlastně se na tom jakoby přiživíme a v tom je ten náš národní zájem. Oni namísto toho, aby samostatně ten národní zájem popsali, nějak ho nadefinovali, formulovali, řekli, toto je náš národní zájem, tak vždycky cítí potřebu ten náš národní zájem odvozovat od někoho jiného. Jakože vlastně my tím někomu pomáháme, my tím někomu děláme dobrou službu. Já ještě poprosím vrátit tam, ten, vrátit tam ten citát, já ho hezky dočtu, protože pan Michálek pokračuje: Laxnost Evropy v minulosti vedla k tomu, že Putin obsadil Krym. Teď by převzal celou Ukrajinu a další na řadě by bylo po Baltí či expanze do střední Evropy. To si nemůžeme dovolit. Tak vzpomeňte si na to, jak se tady ještě nedávno psaly hadlivé články o tom, že Rusové nemají zbraně, že se tam na Ukrajině někde mlátí starou technikou, starými polními lopatkami, že si objednávají spotřebiče od někud ze Slovenska nebo odkud a z vymontovaných součástek si tam staví nějaké nebo těmi součástkami si. Si, si obohacují svoji vojenskou techniku, aby jim to vůbec fungovalo. A najednou se nám tady tvrdí, po té, co jsme tady zažili teda éru zesměšňování toho, jak jsou na tom rusové s technikou bídně, tak najednou se nám tady tvrdí, že si nemůžeme dovolit nepodporovat Ukrajinu, protože jinak rusové obsadí po Balti nebo země střední Evropy. Čili když se tady hovoří o tom, jak někdo buduje obchod se strachem, jak někdo straší válkou a ruskem, vzpomeňme si, že v prezidentské kampani se to celkem hodně vyčítalo Andrej Babišovi, tak na tom najednou vidíte, že tady tou válkou straší někdo úplně jiný. A straší záměrně. Protože to, že nám tady tvrdí, jestli skončí válka na Ukrajině a skončí to pro Ukrajinu špatně, tak my jsme další na řadě. Je vlastně způsob, jak nám zdůvodnit, že se máme z větší radostí vytáhnout ještě více peněz z kapes a poslat je na Ukrajinu. Na Ukrajinu, kde se ty peníze stejně s největší pravděpodobností rozkradou, tak jako se rozkradla značná část techniky, kterou jsme tam poslali. A jediné, co se stane, je že to diplomatické řešení, které nakonec stejně bude muset nastat, se oddálí a do té doby to bude stát jenom více peněz, více lidských životů a více škod. <hým> Ale tohle téma, které je, které je samo o sobě velice zajímavé a myslím si, že by bylo dobře, abychom si výroky, které jsem tady četla, zapamatovali. Tak k tomuhle tématu máme ještě jedno video, Video o tom, jak pan, pan europoslanec Pirátský Kolaja nedokázal argumentovat paní Kateřině Konečné, svojí kolegyně z Evropského parlamentu, a tak raději zvolil úprk. Podívejte se na to. Já mám tady hlasování, kde jsme k tomu příměří vyzývali v Evropském parlamentu a nikdo z vás proto tehdy ani před tím rokem nehlasoval. Já vím, že je složité sednout ke stolu s Lavrovem nebo s Putinem, ale ono to stejně nakonec jinak nedopadne a to oddalování znamená prostě jenom více mrtvých a více hospodářských ztrát pro celou Ukrajinu. Takže no, ty, no, pojďme se no. nad tím možná zamyslet prismatem trošku jiným, než vy jste zvyklí. Pane kolego, já, vy se kroužil hlavou ne, silně. Já, to, já, tohle, já se omlouvám, já tohle považuji za teda jako naprostou nehoráznost. Jo. Tady um, prostě pojďme si říct, jaká je ta situace. Vladimír Putin vlítl s vojskem na Ukrajinu, tam umírají civilisti, mm, mm. tam prostě páchá e, mezinárodní zločiny, válečné zločiny. A paní Konečná to tady líčí, jako kdybychom my, ta, už to dokonce to řekla, táhneme válku, my žádnou válku netáhneme. To dělá Putin, já se omlouvám, ale prostě jako tohleto, já tady už nejsem schopen ani poslouchat, já moc děkuji za pozvání, ale tuto chvíli se loučím, protože tohle je skutečně nehoráznost. Děkuji, nashledanou. Uh, pane, můžu? Pan kolega se hodlá odejít, pane Já pana Koleju chápu, ale já budu s paní Konečtora diskutovat, protože mě se líbí, jak ona tady tak plíživě šíří putinovskou demagogii. No, uh, takhle je vidět, jak si někteří lidé představují diskuzi. Když slyším názor, který se mi nelíbí, ale vlastně nejsem schopen, tak jako pan Kolaja, na to nic věcně říct? Přece by neměl být problém, jestli tam paní Konečná říkala nějaké nehoráznosti, tak by neměl být problém jí jednou, druhou, třetí větou useknout a vysvětlit jí, jak se věci ve skutečnosti mají. Ale pan Kolaja ne, pana Kolaju to rozlítilo do té míry, že nebyl schopen najít slova a jediné, co byl schopen udělat, bylo, že si sundal port a odešel ze studia. Tak ono je samozřejmě taky možné, protože ten pořad se natáčel někdy, nebo vysílal se někdy před 22. hodinou, že měl třeba pan europoslanec, že vycházky jenom do deseti. Takže si najednou podíval se na hodinky, uvědomil si, Ježiš, já už mám být dávno doma, a tak jenom využil paní Konečnou k tomu, aby teda měl alibi, že musí pospíchat domů, protože přece jenom, že říci v televizním pořadu, já už jsem měl být dávno doma, to nezní úplně dobře, takže paní Konečnou možná jenom takhle využil, ale to by byla skoro ta lepší varianta. Ta horší varianta je, že tahle skvadra politiků je opravdu natolik neschopná, Natolik neschopná argumentovat proti nějakému názoru, který se jim nelíbí, <coughs> že jediné, co vidí jako východisko, je buď to z té debaty utéct, anebo, to je důvod, proč teď zažíváme ty tlaky na cenzuru a omezování svobody slova, prostě vypnout toho, kdo ty názory opačné říká. <coughs> Nejsem-li schopen se s tím vypořádat argumentačně, zmačknu čudlík a ty máš smůlu. A nebo ti nalepím na čelo nějakou nálepku, která tě totálně vyřadí ze společenské diskuze, která tě totálně diskvalifikuje. Takhle si ti lidé představují debatu. Tohle to je ta nová elita, která nám slibovala slušnější politiku změnu stylu. Jo, na jednu stranu chlapec stopky, který označuje bývalé ministry za... A vy už víte za to slovo, tak si to doplníte sami na druhou stranu, <kly> pardon, europoslanec prchající ze studia. Hm, takhle to vypadá. Tomáš Janošec, krásný večer, ať se vám daří a děkuji za podepsaný pohled. Tak jsem ráda, že vás potěšil Tomáši. <kly> Petr Standbiker mi děkuje, pardon, gratuluje k 8 tisícům, já moc děkuju, aktuálně 8270. Super číslo, moc vám všem děkuju. Petru Standbikerovi taky. Pavel Frančiak. mladá paní Karolíno, na západě se zemědělci s tím nemažou a klidně stříkají vládní budovy močůvkou. Policisté na západě také nejsou tak aktivní, protože proti zemědělcům. O čem to vypovídá? Vypovídá to o tom, vypovídá to o tom že na západě zkrátka protesty dělat umí. No? U nás to až tak úplně neumíme. <kly> Alchymista. Brzké uzdravení, paní Karol. Mohl bych vás poprosit. popřála byste za nás slušné lidi i panu prezidentu Zemanovi. Od ženy vaší mravnosti, to vyzní nejlíp. O, oh, mravnost. <laughs> mravnost nade vše. Uh, já samozřejmě přeju uh, Miloši Zemanovi, aby se brzo uzdravil, aby byl brzo fit. Uh, moc se taky těším na to, že se s ním potkám 6. dubna na naší akci XTV, takže do té doby uh, má pan prezident spoustu času na zotavenou, protože já i všichni ostatní, uh, kteří tam budeme, ať už z XTV nebo od vás, fanoušků, se určitě na setkání s ním moc těšíme. Jiří Blažek, zdravím. Místo, abyste svobodné podpořila, tak je kritizujete. Víte něco o jejich aktuální členské základně o počtu příznivců, jediná skutečná pravice. Uh, milý Jirko, já je nekritizuju, já prostě popisuju stav. A to, že ten stav pro ně není lichotivý, je sice pravda, a já s tím nic neudělám. S tím něco musí udělat svobodní. To, když řeknu, že svobodní vždycky měli šance a vždycky je spálili, to je prostě realita dostali svého času Petra Macha do Evropského parlamentu. On jim o tamtud po dvou letech odešel. Dneska kandiduje za SPD. Naprosto promarněná věc. Mají svého senátora v Senátu. <coughs> Pardon, pokud vím, tak ten člověk více spolupracuje s ODS a v médiích není nějak příliš viditelný, takže zase promarněná šance. Já rozumím tomu, že se vám to může nelíbit, ale já popisu stav věci. Ten, kdo stav věci má měnit, tak jste vy, pokud jste sympatizant nebo člen svobodných a musí to měnit svobodní. Milan Franz, pan Kolea je zbabělec bez argumentace. <těk> ne, tak je to přesně, <těk> pardon, je to tak, jak jsem říkala, pro spoustu lidí je jednodušší se té argumentaci prostě vyhnout. To, že si sundáte port a odejdete, debata skončila, Umlčíte někoho cenzurou, vypnete někomu web. To jsou všechno věci, které jsou jednodušší než hledat argumenty. Proto taky jsou ty tlaky na zavádění cenzury, na umlčování politických oponentů. To je věc, která by se neděla, kdyby ten druhý tábor nějaké argumenty měl, kdyby ten druhý tábor byl schopný diskutovat. <těk> to si myslím, že je naprosto evidentní. Tak, přátelé, máme tady 22. hodinu. A já si myslím, že vzhledem k tomu, co slyšíte na mém hlase, je to přesně ta optimální chvíle, kdy se s vámi rozloučím, kdy vám popřeju krásný zbytek večera. Budu se na vás opět těšit za týden touto dobou. Poděkuji ještě jednou Pavlu Frančiakovi, Milanu Francovi, Luboru Jahelkovi, Luďku Rozehnalovi i vám dalším. Mějte se krásně, opatrujte se a já se na vás opět budu těšit příští týden.